Vítejte v naší nedávno dokončené zakázce. Začneme při síni, která je vybavena pohodlným sedákem a velkým zrcadlem. Pro úložný prostor jsme použili systém Tandem Box Antaro od rakouské značky Blum, který zaručuje plynulé a tiché zavírání. Přisouváme se do kuchyně, která je vybavena špičkovými spotřebiči míle. Kuchyňské pracovní desky jsou vyrobeny z kamenné Nordic Sunset a každá váží 144 kg. Samotná zástěna je pak dřevotřísková deska v dekoru barokní dub Ember od výrobce Kronospan. Co se týče horních a dolních skříněk, tak se jedná o lakované desky Perfect Sense Premium Gloss v odstínu Alpská bílá. Tento materiál patří do kategorie exkluzivních materiálů s vysokým leskem a dojmem zrcadla. K hlavním výhodám pak patří vylepšené vlastnosti proti mikropoškrábání a poškrábání jako takovému. Jedním z hlavních prvků kuchyně je Space Tower Tandem Box Antaro, který poskytuje dostatek úložného prostoru. Kuchyně je dále vybavena čističkou vody, dřezem Franke a košem Blanco Sorter, což zajišťuje maximální funkčnost a pohodlí. Barová část kuchyně je vybavena druhou kamennou pracovní deskou, varnou deskou míle s integrovaným odsavačem páry a elegantním povrchem matte finish. Tato varná deska je jednou z nejtěžších na trhu díky motoru Silence. Bar je také vybaven výsuvnými šuplíky Tandem Box Antaro s tlumením Blue Motion, což zajišťuje plynulé a tiché zavírání. Jednou z dalších vychytávek je výsuvná zásuvka, díky které si můžete pohodlně nabít třeba telefon. Na přání zákaznice je speciální šuplíček pro kočičí kapsičky. Kování v celé kuchyni je od firmy Blum, což zaručuje tu nejvyšší kvalitu a dlouhou životnost. Doufáme, že se vám líbila ukázka naší práce a pokud máte zájem i vy splnit si váš sen třeba v podobě nové kuchyně, neváhejte nás kontaktovat. Děkujeme za zhlédnutí.